Když jsme se bavili o Oktagonu, tak tam se teďka hodně řeší dopingové testy. Mm -hmm. Jestli mm -hmm. budou, jak v jakém jako stylu. A už jim zavíst, jo, to nevím ani. No, takhle. Zápasníci by jako i byli pro, ale, ale oni pořád jako, že by to vycházelo na hodně je peněz to drahý, že to no, není je to drahý. jako rán. Jak je to u vás? Když nás... soutěžíš třeba mm -hmm. na to mistrovství seta? U nás není nic. Vůbec. N -n -n, u nás není nic. Jenom v trojboji, když jsem předtím dělal trojboj, tak tam jako jo, dopingový testy a to ještě jak v které asociaci. Tady, tady vůbec, jo, tady vím, že snad možná je tady nějaký dokonce word Natural Strongest Man, nebo byl, To se dělalo v Maďarsku. Samozřejmě tam ty váhy byly jako menší, jo? Jo, ale i když tak jako měli slušnou sílu ty kluci, ale nebylo to jako to, a nikoho to nezajímalo v podstatě. takže teďka, teďka u nás se neřeší nic ve 105. Se. Občas máme testy na drogy, tak říkám, tak jako aspoň to, no, tam je jako takový, ale... To zrovna taková věc, která by ti asi moc nepomohla, ne, jako. No, ty jo, jako viděl jsem už tam kluky, jak si tam smrkali nějak, no. Ale, a je pravda, že nějaký jako no. stimulant asi, to jo, nějaké nějaký efedrin, jo, a takhle, asi by to taky šlo. Ale co se týká toho dopingu, tak já si myslím, že to řeknu zase kasířská myšlenka, že do toho vrcholového sportu to prostě patří. Jo. Samozřejmě já se vám tady nepřiznám, jo. nemůžu vám říct, jo, já jako dávám, jo. To, to, to nejde. Jo to prostě to vám neřekne žádný profik. Ale myslím si, že to tam jakoby patří. Věrka Mikulcová to řekla. Jo, ta to, to řekla, jo? Kulturistka, no. To se přiznala, jako. Hmm, no, to řekla, to, že bez no. tam to prostě nejde, no. Hmm, no. A, jo. A jako z jakého jako, důvodu já neříkám, vlastně, že když, to nejde, když je to tak jako veřejný ten tenství, že všichni mm. tam jako na té vrcholní, proč Proč to tam není jako nějak proč, přiznaný? Proč to tam, já si myslím, že spousta lidí by to asi neuneslo. Víš, jako ty, ty veřejnosti, jo? To máš to samý Tour de France, jo? Věříš tomu, že prostě ty frajeři to zajedou na čisto? Já tomu nevěřím. Jo? Jasně, ale tam ty testy probíhají. Tam, no. tam se to třeba několik let jako. Tak by mohli být s, u nás, zpětně no, tak jako vyžozví. No. Víš co, jakože tam, když někdo dopuje, tak prostě to je jo, jakože obelstil ty jasně, testy jo, případně. Jo, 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 A u vás tak, no. ty testy nejsou. Jako tam mm -hmm. všichni de facto jsou na stejné. No, je to na nich. Je to na nich, je to přesně tak, je to na, na tom jedinci. Já si myslím, že uh, pokud Strongman někdy půjde na Olympiádu, jakože Rusáci se o to snaží, tak tam ty dopingové testy budou. A bude to si myslím dobře, protože na té olympiádě by to být mělo. Jo? Pokud je to neolympijský sport, tak jak říkáš, je to v rukách každého toho, toho závodníka, ať to prostě zváží, co mu to přináší, nepřináší. A jsem neřekl, že to nejde dělat bez toho. Já si myslím, že to jde dělat bez toho, akorát prostě je to takový jako jiný. Jo? Je to prostě jiný. Nemůžeš potom porovnávat ty kluky. Ty výkony jo? budou tak, kým, Přesně je? tak, jo? ty výkony, ta regenerace a tak dále, to bude, hmm. to bude jako jiný. Jo? Takže to je, je to taková jako těžká otázka, hodně lidí se toho samozřejmě jako bojí, jo, myslím jako tady té otázky, když to položí sportovcům, tak se začnou kroutit jak hadi, jo? já to říkám jako na rovinu zase, myslím. Chápu to také možná jako veřejnosti nebo v nějakém rozhovoru mm -hmm. a tak když se bavíte jako mezi sebou, ty Jasně. jako jo. soupeři nebo to, mm -hmm. je to i jako i probíráte tyto ty věci, nebo je to takový to tajemství, že no, každý si drží jo, to, to, tabu, to svoje. No, tak jsou třeba lidi, jo, jsou, tak to vám řekl jako strašně vtipnou historku v Rusku, jsme zase jeli, jedeme v autobuse a tak rozdáváme si tam čokoládky, že, tam jezdí tak, na, chceš čokoládu, tohle, jo, a Boris, nechcete někdo oxymetolon? No, já ty vole, <laughs> prostě jenom ti tam kvaka říkám, ne, dobrý, a to jsi, ani, co to je? To, je, steroid, jo. Jo, tak, a to vůbec, jo, takže jsou lidi, kteří je to absolutně jedno. Hmm. Prostě ti to jakoby, by se s tebou bavil, viděl by, by tě po v životě a jo, jo, a co bereš a tohle, já beru tohle a řekl by ti všechno, jo. A pak jsou lidi, kteří si to jakoby tutlají tak nějak pro sebe a řeknou ti třeba jako já, hele, moje věc, jo, jestli beru, neberu, prostě je to moje věc. Hmm. Nevím, no. že ty si tenkrát zmiňoval v nějakém rozhovoru taky, že vlastně Trochu vyčítáš Filipovi Grznárovi, že to hmm. jako takhle hmm. otevřeně o tom mluví jo, jo, a že to dává vlastně jo, jo, do světa, jo. že otevírá nějaké jako pokličky jo, věcí, které by měly být hmm. jako tak zavřený. Jo. No. Hele jo, jako já jsem říkal, v tom profi sportu, ty chlapi už prostě mají něco za sebou, takže je to na zvážení, Ať si každý jakoby dělá, co chce. Jo, to je jejich věc. Ale největší průsere je to, co právě dělá filip nebo dělal, teď už se v tom taky trošku zlepšil. A to, že jsem že mu vyčidělal, to mě vyloženě sral v tom. to jsem mu i řekl, a říkám, Hele, ty to nemůžeš doporučovat 15 letým klukům. Že tam to může být fatální. Jo. Tam to může být to. Ne, oni nemají to kritické myšlení, prostě, a oni vidějí tebe ty jsi pro ně vzor, 100 kilový prostě chlap, jo, bez tuků, sval na chtějí vypadat jako ty a oni budou všechno kopírovat, jo. Když skopírují tvůj trénink, dobrý, budou kopírovat tvůj trénink, budou namožení tohle, jo, možná některým se něco stane, ale pořád to nějaký průser. Když budou kopírovat tvoji stravu, tak budou jak balon, jo, budou furt prdět, jo, 4 gramy bílkovin na kilo, bude to prostě jako to, ale pořád se to ještě dá přežít, ale když budou kopírovat jakoby tvoji sypačku, tak to hmm. je velký průser. A vím, že tam byly nějaké jako zdravotní komplikace hmm. u těch mladých jako velký. Takže tady v tomhle je taková to, to otevření právě. Hmm. V tomhle si myslím, že je špatný. Tam by to mělo být makej, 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 a až bude ti prostě budeš mít nějaký výkonnostní strop nebo něco, tak o tom začni přemýšlet a ten strop přijde až třeba ve 40 letech. Jo. Hlavně taky asi je rozdíl v tom, když většina tady těch kluků prostě nejde jako na vrcholou úroveň, že jo nejdou závodit. tak, dělají to pro sebe. Prostě dělají to pro sebe. Je to prostě v tom, že oni chtějí vyprat dobře v plavkách. Jasně. A, a proč to tam a používat, že jo. No. Právě jako v takovouhle situaci vůbec nevidím mm -hmm. důvod, mm -hmm. proč by nikdo něco takového dělal jako dělat. Já taky a, a je to prostě no. hazard ze zdravím je, a ty, je. ty kluci je to si to prostě Je to zbytečné. No. Říkám hele, plavková forma se dá udělat na čisto stejně tak i na nečisto. Hmm. No myslím si, že je to opravdu zbytečné a že je to právě o těch prioritách. Jo? A většinou jsou to mladí lidi, že? Jo? Ty ti ve 20 řeknou, no mě je to jedno, já chci prostě vypadat skvěle, ve 40 klidně až chcípnu, stejně budu starý. Jo? A že mě třeba 35, 37, takže ty vole, jo? já jsem byl debil. Jo? A teď, ale teďka jsem si udělal třeba nějaký poškození ledvin nebo něco, že jsem právě, jo, tohle, až to jsem měl, podívej, tady mám fotky, takovýhle jsem byl, jo? tak říkám, ty, tohle je trošku škoda, no? Takže právě tady těm těm to i když mám třeba své mladé jakoby své své klienty nebo oni to nejsou mladí a mám třeba 62 letý chlapa a říkám hele prostě oni se mě zeptají že oni samozřejmě přijdou a řeknou po, po roce řeknou tak co dáme tam něco já jsem viděl tady že Bodes v šatně tady něco měl nebo kolega tady to řekl a dobrý až, jako regenerace, a že koregenerace generace super říkám hele ne, ještě ne, jo pokud chceš, jo, mm. prostě, tak až budeš na tom genetickém prostě, jo, už budeš na tom limitu, tak jo, ale má to tohle a tohle, tohle, a tohle negativní a tohle a tohle pozitivní, jo, přeber si to sám. Mm. Já vím, že do jednoho do jedné do které jsem chodil, tak tam byli taky jaký malí prostě kluci kolem mm. 20 let, kteří přišli a byli jak malíček a za, mm. jo, za půl roku prostě najednou pětinásobný. Prostě a <laughs> taky jsem pak zjistil, že myslím, že bral mm. nebo něco takovou látku. Mm. A dokonce s ním měl právě nějaký problém, že se píchal jako do stehen a zanese tam nějakou infekci, mm -hmm. že pak měl jako drenáž, že prostě, jo, že měl. Obsah, fakt... No právě, vlastně. a mohli mu jako dokonce snad mu hrozilo, že mu jako uříznou ty nohy. Mm -hmm. A vlastně říkal, ty prostě stojí ty to za to. Jo, to je ten poměr, no, to cena-výkon, no, to je prostě, jo, je to, je to tak, no, je to tak. U těch, mm. u těch mladých, jako tam, by byl velice opatrný a jako asi osvětá je dobrá, na jednu stranu, jo, ale zase ne takový to přehnaný jako vykřikování, tak jak to dělal Filip, jo, o video, že takhle se píchají peptidy, no. Mm. Proč to na tom YouTube vůbec je? Mm. No jasně, no. A nevím, jestli vůbec takovýhle videa tam ještě můžou být. Jestli je to tam, tam pořád. Je to ne? tam furt, jo? Je to tam, no, tam no. pořád. To tam fur, no. No. To je to tam hmm. furt, To je špatný. No hlavně tomu, podle mě 99% z těch lidí nerozumí. No jasně. Že to někdo přinese do šatny jasně. a řekne, hele, tohle jsem někde dostal, no. slyšel jsem, že to je dobrý. Je to dobrý. Dáme mm. si to. Mm. Jo, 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 Nikdo neví, jo, co to jasně. je, jako, co si dává. Jasně, to přesně to těví, tak, no. Je tam potřeba nějaký to samostudium. Tohle to se mi třeba strašně líbilo Dorian Yates, jestli vám něco říká jméno. To byl profesionální kulturista, monstrum, 127 kg, vyřezaných na pódiu, prostě borec. A on než začal cvičit, než začal vůbec, než zvedl hmm. první činku, tak si přečet všechno o cvičení, všechno o stravě a všechno o sypání. Všechno si prostě nastudoval. Hmm. A pak pomalu začal cvičit. Jo? Že všechno měl nastudovaný. Jo? Tohle se mi líbí. A dneska ty lidi jako je, do fitka, už i tam to všechno dělají špatně, prostě na těch strojích a tak, který vás vedou, tak to tam dělají prostě blbě. Je jim líto platit za trenéra a po půl roce si řeknou, ty vole, tak já bych tam něco dal. Říkáš si, ty vole, to je filozofie. No.